Milí diváci, zdravím vás z modlitebny Církve bratrské v Třinci v Ližbicích. Právě v těchto dnech prožíváme postupné rozvolňování opatření nouzového stavu. A jak jsou lidé naladění, někteří více optimisticky, někteří více pesimisticky, různým způsobem tuto situaci prožívají. Zrovna minulý týden jsem viděl v televizi reportáž s jakousi českou podnikatelkou, která svůj biznis otevřela kousek za hranicemi a během několika dní se jí celý zhroutil. Stěžovala si na to, že roky její práce, jejího úsilí, budování kariéry, budování sítě zákazníků přišlo nějakým způsobem vniveč. Člověk v západní společnosti v 21. století se velmi těžko smiřuje s tím, že může existovat nějaký zásah vyšší moci, který ho ze dne na den, možná dokonce z hodiny na hodinu, připraví o roky usilovné práce, který zkazí jeho plány, který zkazí jeho předsevzetí a způsobí, že se ocitne někde, kde nikdy v životě vlastně být nechtěl. A v takových situacích lidé reagují různě. Někteří zvolí řešení, které je vlastně ještě horší než samotná epidemie, než samotný koronavirus. Někdy v polovině 90. let jsem mohl navštívit speciální konferenci pro pastory, kazatele, faráře z několika zemí Evropy i ze zámoří, která se konala v Anglii. Měli jsme poměrně nabitý program, ale jedno odpoledne bylo volnější a naši přátelé nás posadili do mikrobusu a vyvezli do blízkého lázeňského města Eastbourne. Leží na jihu Anglie, na břehu moře, jsou tam krásné pláže, nádherné molo. A kousek za tím městem stojí vysoký skalní útes. Vyjeli jsme autem až nahoru a tam jsem viděl něco, co vlastně od té doby už jsem nezažil. Všude kolem nás bouřily obrovské mořské vlny, které se tříštily o ten útes. A nahoře foukal tak silný vítr, že stromy vlastně už několik centimetrů nad zemí zahýbaly své kmeny téměř do pravého úhlu. Nahoře na tomto útesu stojí stanice jedné charitativní organizace, která má jeden konkrétní úkol. Vytipovávat na tomto útesu lidi, kteří tady chtějí spáchat sebevraždu. Ten útes je znám jako útes sebevrahů a z celé Velké Británie i ze zahraničí se tam sjíždějí lidé, kteří už si nedokáží poradit s vlastním životem a skokem z toho skalního útesu dolů, někdy dokonce i se svými auty, se vrhají do mořských vln. Když jsme po tomto útesu procházeli a nasávali tu velmi zvláštní atmosféru, která tam panuje, objevil jsem kámen, na kterém byla připevněna deska. Na té desce byl vyrytý čtvrtý verš 93. biblického žalmu. Nad majestátný hukot mnohých vod, nad mořský příboj, je majestátný Hospodin na výšině. A pod tím bylo připsáno, Bůh je vždy větší než všechny tvoje problémy. Tuto situaci, tento zážitek jsem si nedávno vzpomněl. A připadlo mi úžasné, že bez ohledu na to, jestli nás právě tíží nějaká pandemie, nebo naším problémem je naše ekonomická situace, anebo třeba rozbité vztahy, je tady někdo, kdo je nad tím vším. Někdo, kdo člověku může nabídnout útočiště, bezpečí. Přeji vám všem, abyste i vy, i v této době takové bezpečí mohli najít.